Mně se líbí, když lidi říkají, já cvičím tai chi, protože tai chi je něžný. Pokud nevědějí, jak lámat kosti, pokud nevědějí, jak rozdělovat kosti, trhat šlachy a svaly, kde jsou ty body na těle, ty pressure points, tak to není tai chi. To všecko je tam schovaný. Akorát, že je to schovaný. Když já přijdu za mým učitelem tai chi a zeptám se ho, jak je to s energií, jak je to s chi, tak můj učitel řekne, to my tady neučíme. My tady učíme lidi, akorát, aby lidi stáli rovně. On ví přesně, o čem mluví, protože pokud ta energie v tom těle je, tak nám nedovolí, aby jsme stáli takhle. Ona nám nedovolí, aby jsme seděli nakřivo, protože bychom se cítili, jak už nám někdo zacpe ústa. Mně to připadá, kdyby jsme byli třeba v betonovém sudu a nemohli z něj vykouknout. Žádný okna. Někdy právě kvůli tomu se cvičí takový jako meditace, aby jsme si v tom sudu vyřízli někde okýnko a koukli z něj ven. A pak právě třeba skrz tyhle ty okýnka my jsme schopni se napojit na ty informace, které už tady vlastně jsou, takže vlastně skoro nic není novýho, nic není vymyšlenýho, všechno už tady je. To je právě, proč někdy někdo může vidět do budoucnosti nebo do minulosti, že se mu podaří vyříznout někde to okýnko v tom sudu. A všechny tyhle ty informace jsou jenom, že my si ten sud vlastně vytváříme sami, tím, že se obklopujeme, my se zavíráme. Čínským bojovým uměním jsem se vlastně dostal až ve Státech. Já jsem odsaď nikdy nechtěl odejít. Pak přišel 69. a česká vláda poslala stovky tanků do Prahy. No, tenkrát mě tam nějaký milicionář střel do ramena, tak jsem musel utíct. No a přišel jsem do Státu samozřejmě ochromený na půl těla, teda na celou ruku. No a já jsem věděl, že pokud s tím nebudu něco dělat, tak to bude jenom horší. A tenkrát přes ulici tam byla škola, velký nápis Kung Fu. A to bylo právě v té době, kdy to začalo být tak nějak módní. Tradiční způsob byl ještě donedávna, že když student přišel do školy, tak ho posadili. Tomu se říká čatma, jako když se jezdí na koni, takový postoj. Ho posadili někam do rohu a nechali ho tam stát. Takže večer jsem si vždycky stoupnul a 45 minut jsem stál. No a když hořela ta tyčinka, tak v noci nevidíte, jestli vám zbývá takovýhle kousek nebo takovýhle kousek. Prostě dokud vidíte světýlko, tak stojíte. Teď půlka mozku vám říká, vstáň, nech toho. Druhá půlka říká, takový srab nejseš. A to jde v cyklech. Každý 3-5 minut, takhle ta bolest po 5 minutách už nikdy nebude horší. Jenomže když jste na vrcholu té bolesti, tak máte jenom jedno přání, umřít. Protože to by bylo vysvobození. To je právě, proč my cvičíme. To není o tom, aby jsme měli silné nohy, to je o tom, aby my jsme měli silnou vůli. Čínský bojový umění potkali, já tomu říkám, tři tragédie. Ta první velká byla boxerská revoluce, kdy spousty nebo tisíce vynikajících bojovníků samozřejmě se nemohli ubránit dělům a puškám, tak
vzali s sebou velkou část toho kung-fu, toho bojového umění. Druhá tragédie přišla v 67. s kulturní revolucí. Ta přišla s produktem, který je kombinací pekingské opery, gymnastiky s nádechem bojových umění. No a ta poslední filmy. Čínský bojový umění je všechno, jenom ne to, co lidi vidějí ve filmech. Výcvik kung-fu spočívá v systematickém procvičování předem určených sestav, které stimulují různé bojové situace se zbraněmi a bez zbraní. Využívají se švihy, skoky, kopy, údery a ve dvojicích páky, hody a samotný zápas. Mezi severní styly se řadí i více než 300 let starý styl kudlanka nábožná. Čím je kudlanka zajímavá, že zásadně vítá soupeře. Když přijde úder, já ho nezastavuju. Já si ho beru k sobě. A ještě jednou. Já si ho stáhnu. Kudlanka útočí ve stejný čas nahoru a dolů. V roce 2000 jsem tady založil v Písku organizaci, která se jmenovala ALKAS. To znamená alternativní kultura a sport. Bojové umění jsou velmi zajímavé, protože tam se učí takových věcí, medicínu, tam se učí o sobě, tam se učí, jak jednat s jinýma lidma, jak prostě sami o sobě se učí. Tam se učí takových věcí a přitom nakonec ještě se tím můžou ubránit a to je pro spousty mladých kluků velmi důležitý, že jo? Tak pokud já můžu nabídnout takovouhle aktivitu, která je opravdu podchytí, tak s nima můžu něco dělat. Já jsem měl zkušenosti, že děti, které byly v dětských domovech nebo v nějakých v pasťáku, já nevím, jak by se tomu řekla, v nějakých výchovných střediscích, nikdo s nima nemohl nic zvládnout a přišli ke mně a já jsem za pár let je posílal na vysokou školu, protože se úplně obrátili a dneska jsou z nich slušní lidi. Po 5 letech se město nám nastavilo takový nájmy, že jsme prostě to museli vzdát a od té doby jako jezdím do Prahy a tam se tomu věnuju, protože tam ty lidi si toho vážejí. V bojových uměních není důležitý toho soupeře zničit. Důležitý je, aby jsme o tamteď odešli. Chraň Bůh, neříkám, že bychom měli o tamteď utíct. Ne, ne, nikdy. No a hledal jsem nějaké zaměstnání, které by tak trošičku ještě, kde bych mohl aspoň maličko použít ty ideály, s kterými jsem se přišel. Takže já pracuji pro naději a tam se snažím tak nějak uplatnit a aspoň trošičku pomáhat těm lidem, kteří na tom nejsou tak dobře jako většina z nás. Generál Kwan, někdo mu říká svatý bojových umění, byl pověstný tím, že byl loajální, neúplatný, čestný a přímý. A proto my ho máme na oltáři. Na tom obraze na jedné půlce je oblečený do brnění a na druhé půlce je oblečený jako učenec. On jako generál vyhrával hodně bitev tím, že vůbec nebojoval. Prostě nějakým způsobem donutil toho soupeře, aby se vzdal, než došlo k boji.